Ty mám to vypal, ale. To je vůr. Čím teda ten plat? Oni tam jsou dva. Dva s vipem mířej prostě a oni mě nestihli zabít, kam ty týpci. Two on mate looks to window. Ty ve bacha, ale. Krimě. Jako já jsem taky low, mám pade. Ty vole, on mi dal jedničku, já jsem neviděl po kom střílet. Ty jsi blbec. To jsme posrali. B jako blbec, kokoti. Týpek vystřel. Jo, B. Pohoda, on už má vipo. Asi Bčko zase. Asi? Jo. Co děláš prdel, víš co? Jo, asi, retarde. Říkám asi, ne. Asi, ale tak to nic ne, neznamená, ne. Vole. Tak asi smoukli to, ne. Tam nikoho nevidím, ty vole, víš co? Pomož mi. Kriste. Ještě tři tam jsou, další. Tak dá si. On si dal oba! On je klidnej John. Nebo jsem si brokádu. Kujču, brokádu. Tak stůj tady za tam, jedu na plant. Tady si stoupni, no, tam stůj a zde rozdávej. Martine, začni hrát, prosím tě. Mně se to seká, vole, mně se to začne sekat teďka. On nemůže nic. Ať nás nezabije hlavně. Jenom utíkej, prostě zdrhej, prostě běž, běhaj, běhaj. Vyhrajem kolo, kámo, pohodě. Utíkej prostě, no a máme víru, čau. I s lakama se dá vyhrát, co to je? Mám je kill, viď? Nevím. Tady je. Kde je? Mě by zajímalo, kde je? Já ho nemůžu, ty retarde! Já se nemůžu pohnout. To je fakt uprdeli. Maržon je tam zádu, ty vole, týpek. Ty vole, mám kill, viď? Čau. Slagama. Já plentě, mano, klid. Ty vole, dám si čokoládu, nebudu se toho bát. Když tak to šotni. Šotuji. Dám si jednu čokošku. Ježiš, my jsme prohráli? Jo. Já si nic nedostal, no. Ty vole, tak to je dobrý grafit, jak jsi to používá? Téčkem. Ty kráso. To je dobrý docela, ale rip, takový je. Nice, mám vipo, we got bomb, bro! A to je pes zbytečný, ale... Můj loupnu. Loupáček, když se dáš ráno. Ticho, ticho, ticho. Když se ráno loupáček. Hej, kokot je, bly. Moje bombu prostě, čus. Ale... Dobrý flash asi schytal, debílek. Rapping, oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping, oh my god.